Miloslav Švandrlík Cestovatel Jen málo lidí neví, kdo to byl Rudolf Pelikáš. Tento statečný a podnikavý muž dovedl překvapovat lajky i odborníky celá desetiletí. Zcestoval celý svět, snad výjimkou zemí s mimořádně chladným podnebím. Měl totiž problémy s horními cestami dýchacími a šestkrát ležel v nemocnici se zastydlou rýmou. Proto také znal lední medvědy pouze ze zoologické zahrady a v duchu se jim omlouval, že je nemohl fotografovat v jejich vlasti. Jiné zábrany ale Rudolf Pelikáš neměl. Procestoval Indii, Afriku a zejména pak deštné pralesy v Latinské Americe. Tam se cítil nejlépe. Fascinovali ho zejména poletuchy, které řadil na první místo mezi inteligentními savci Jižní Ameriky. Dovedl si poletuchy ochočit a také jim dával slovanská jména. Byl spokojen, když na něj z větví mávala poletucha Dimitri, poletucha Kazimiere nebo poletucha Laco. Po návratu do Čech napsal tři knížky o pelotuchách, jednu odbornější než druhou. Ale Pelikáš se zajímal také o vřešťany, kaloně jedle, jaguáry nebo obří žaly. O těch tvrdil, že jim patří budoucnost. Nutno také říci, že Rudolf Pelikáš nebyl žádný chudák. Právě naopak. Měl rozsáhlé rodinné jmění, sezbíral řadu literárních i vědeckých cen, několikrát vyhrál hlavní cenu v loteriích, a ještě k tomu se stal postrachem kasín v Monte Carlo, Las Vegas i v jiných zajímavých městech. Pelikáš byl zkrátka dítkem štěstěny. Pro jeho příslovečnou štědrost ho milovali i ženy všech kontinentů. Pochopitelně s výjimkou eskimaček, které znal pouze z internetu. Ale jinak toho zvládl hodně. Žil poměrně promiskuitně a do 55 let zůstával starým mládencem. Teprve v tomto věku se zamiloval do půvabné 20-leté královny krásy Sabiny Kočvarcové. Ta se chtěla stát modelkou nebo pornoherečkou. Ale když o ní projevil sájem sám Rudolf Pelikáš, okamžitě změnila názor. Vlastně není čemu se divit. Velikáž nebyl vyložený ošklivec, neměl sice již žádné vlasy, ale za to měl mohutný nos, který, jak se říká, velkého ducha značí. O velkém duchu svědčilo i poměrně malé tělo, takže o mimořádných duchovních kvalitách nebylo možno pochybovat. Také to nikoho ani nenapadlo. Sabina Kočvarcová přestala uvažovat o nemravném životě a souhlasila se sňatkem. S cestovatelem se rychle zasnoubila a provdala se dříve, než mohly vzniknout nějaké komplikace. Manželům to velice slušelo, ačkoliv Sabina byla o hlavu vyšší. Nicméně došlo k téměř ideálnímu soužití a štěstí pozoruhodného páru, trvající celé čtyři měsíce. Tehdy totiž slavný cestovatel zemřel. Říkalo se, že jeho srdce bylo příliš unaveno plahočením po pralesích a také nelze pominout časté úrazy. Sám Pelikáš někde napsal, že byl osmnáctkrát ušknut jedovatým hadem a hryznutí tarantulí s klípkanem nebo černou vdovou ani nepočítal. Také ho občas pokousali opice, a jednou ho podupal nosorožec. Staré rány se občas ozývaly a tak byla Pelikášova smrt přijímána bez překvapení. Jen vdova Sabina Pelikášová velice naříkala a lkala nad ztraceným štěstím, které trvalo tak krátce. Manželovi vystrojila nádherný a honosný pohřeb, nad kterým by zbledl závistí i cigánský král. Něco takového Praha už dlouho neviděla a patrně ani neuvidí. Tak skvostná rakev ještě nebyla spuštěna do země a pokud ano, stalo se to velice dávno. Zahradníci se rovněž nechali vidět a nad hrobem mluvilo několik řečníků z účných men. Například profesor Drkotal nebo cestovatel a chovatel Cibete Kostival. Všichni byli toho názoru, že naše vlast ztratila svého milovaného syna, který ji proslavil po celém světě. Pelikář byl pohřben do rodinné hrobky a mohl se těšit na chvíli, kdy sochař Malena dodá anděla ve tvaru Poletuchy. Na pohřeb se dlouho vzpomínalo a lidé se také zajímali o to, jak naloží vdova se zděděným majetkem. Mnozí ji vybízeli, aby založila přírodopisnou nadaci nebo podporovala začínající cestovatele. Toho se ale nedočkali. Sabina Pelikášová místo toho investovala do zábavního průmyslu a také zakoupila několik erotických salonů. Věřila, že je to ta nejschudnější cesta k rozhojení bohatství. Veřejné mínění si tím příliš nenaklonila a bulvární tisk nebyl přesvědčení, že cestovatel Pelikáš se musí obracet v hrobě, zvláště když mu z náhrobku neznámý pachatel odcizil bronzovou sochy poletuchy a patrně ji se ztrátou prodal ve sběrných starých surovin. Byla to velká kulturní škoda. Paní Sabina Pelikášová ale netušila, že ji monitoruje policie. Zejména zkušený a také úspěšný kriminalista Bernášek, který měl doma v knihovně celé Pelikášovo dílo, se nemohl zbavit závažného podezření. Nevěřil, že slavný cestovatel zemřel přirozenou smrtí. Podezíral Sabinu z a nedal si to rozmluvit. Ačkoliv po Pelikášově skonu proběhla řádná pitva, s Bernáškem to ani nepohnulo tušil, že existují jedy, které je těžké v těle objevit. Začal se o ně intenzivně zajímat a svou domněnku konzultoval s celou řadou odborníků. Pomohl mu zejména docent Metelka, který byl na slovo odborníkem na rostlinné jedy z oblasti Jižní Ameriky. Od něj se Bernášek dozvěděl to, po čem toužil a prahnul seznámil se s existencí jedu, který domorodci nazývají virambul. Je bez chuti, zápachu a v mrtvém těle je rozpoznatelný až po třech měsících. To Bernáškovi stačilo. Otrávila ho virambulem, tvrdil vzrušeně svým kolegům. A získala obrovský majetek. Musíme tu potvoru usvědčit. Ale jak? se kolegové, jak chceš zjistit, že vůbec něco ví o jedech a právě o tom virambulu. A pokud máš pravdu, určitě se jí zbavila všech stop, na jejich základě by mohla být usvědčena. Také u ní nechci vykonat domácí prohlídku, řekl Bernáši, ačkoliv o její znalosti virambulu nepochybuju. Dokonce si myslím, že jí s tímto jedem seznámil sám Pelikáš. Vyznal se v jeho americké medicíně a jedy byly jeho oblíbeným koníčkem. Své ženě se jistě svěřoval se vším a nesmlčel ani podrobnosti o účincích Virambulu. Stal se obětí zaslepené zamilovanosti a připravil si svou vlastní smrt. Pitva nemohla nic odhalit, ale dnes už by situace byla podstatně jiná. Narazil na pochybovačné úsměvy, ale také o nelíčený zájem. Například major Polešák s ním bezvýhradně souhlasil. Ale co teď můžeme dělat, namítl. Ta dáma je příliš rafinovaná. Kdybychom prosadili exhumaci, navrhl Bernášek, a nechali Pelikášovo tělo znovu pitvat, objevili by lékaři zcela jistě stopy vyrambulu. Pak bychom mohli vdovu Obvinit, zatočit s ní a posadit ji na lavici obžalovaných. Tento plán ale nebylo snadno provést a především prosadit u představených. Ti se obávali blamáže a Bernáškův nápad považovali za zcela šílený. Měli za to, že případ není třeba znovu otevírat. Pelikáš to má za sebou, veřejnost se s ním rozloučila a není třeba hledat nové senzace. Leč Bernášek to nevzdával. Byl rozeným bojovníkem a když se do něčeho zakousl, hned tak to nepustil. Měl buldočí povahu. Rozhodl se, že prosadí Pelikášovu exhumaci a začal obíhat všechny policejní papaláše. Nevynechal ani samotného policejního ředitele. Všichni mu jeho nápad rozmlouvali, nabízeli mu dovolenou, vyhrožovali přeložením, ale necouvl ani o milimetr. Nakonec prosadil svou. Na hřbitově se zhromáždilo několik policejních důstojníků, právník, Bernášek a také Sabina Pelikášová. Vypadala klidně, důstojně a vyrovnaně. Pak byl za značného napětí otevřen hrob zřízenci vytáhli rakev, která byla stále v bezvadném stavu. Na Bernášku v pokyn nadzvedli víko. Měli výmout mrtvolu, ale ta zde nebyla. Rakev byla prázdná. Všichni se zdáli být vyděšeni a měli co dělat, aby udrželi dekorum. Bažili po vysvětlení, ale nevěřili, že se ho dočkají. Kde je zesnulý pelikáš? vyrazil ze sebe Bernášek. Jak to, že je ta rakev prázdná? K odpovědi se nikdo neměl. Jen vdova se záhadně usmívala. Přece víte, pánové, řekla konečně, že manžel je významný cestovatel. Jak jste tedy mohli předpokládat, že by při své povaze zůstal trčet na hřbitově v těsné rakvi?